Na počátku bylo pole, nebo chcete-li louka na okraji moravského městečka Mohelnice. V roce 1993 se do země zakously první bagry. Začala výstavba továrny na zelené louce. Již v září 1994 byla za účasti tehdejšího premiéra Václava Klause slavnostně otevřena nová výrobní hala. První sériové výrobky opustily Mohelnici. Konkrétně se jednalo o světla pro Škodu Felicia. V tomto roce nastupují první vývojoví pracovníci. Tím je položen základ pro vznik budoucího technického centra. V roce 1997 byla založena skupina pro vývoj a výrobu montážních linek pro koncern Hella. Druhou výrobní halu otevíral spolu s vedením společnosti tehdejší premiér České republiky Miloš Zeman v září 1999. V roce 2002 otevíráme logistické centrum. V tomto roce bylo vybudováno testovací centrum, kde jsou zkoušeny veškeré výrobky z produkce Mohelnické továrny. Společnost také navštívil Václav Klaus, již coby prezident České republiky. V roce 2005 ožila ruchem nová administrativní budova vývoje. Montážní hala B6 otevřela své brány v roce následujícím. V roce 2008 vzniklo v Mohelnici správní centrum pro střední a východní Evropu a bylo zřízeno vývojové oddělení elektroniky. V roce 2009 dosáhla Hella Mohelnice počtu 1000 zaměstnanců a otevřela se hala B8 pro předvýrobu. V roce 2010 padlo rozhodnutí, že v Mohelnici se budou vyvíjet a vyrábět zadní skupinové svítilny. Vlastní výroba zadních skupinových svítilen naběhla o 2 roky později. V roce 2012 také vyrostla montážní a skladovací hala B10. Dnes v Mohelnici působí pod společným vedením 3 firmy. Vedle výrobní společnosti Hella Autotechnik Nova je to Hella Corporate Center Central and Eastern Europe, jež zajišťuje správní služby pro všechny sesterské společnosti v regionu, a pak je to původní společnost Hella Autotechnik, která se dnes zabývá pouze vývojem světel a vývojem a výrobou montážních linek. Společnost Hella se již od založení stará o své zaměstnance i mimo pracovní dobu. Pořádá a podporuje množství nejrůznějších akcí, od neformálních setkání po každoroční plesy, oplývající bohatou tombolou a známými tvářemi na pódiu. V roce 2012 společnost Hella Mohelnice dává práci více než 2000 lidí, kmenovým zaměstnancům, agenturním pracovníkům a zaměstnancům dodavatelských firem přímo v areálu. Ti všichni stojí za úspěchy společnosti. 20 let jsme spolu. 20 let spolu vytváříme budoucnost. Děkujeme.